Vaječný likér byl ještě teplý, když si mě Mildred Donovanová na svém vánočním večírku odtáhla stranou. Neusmála se, nenabídla mi pití, jen se do mě zabodla těma chladnýma modrýma očima a zasadila mi ránu. Leo, je čas tě nahradit. Už nejsi pro Donovan River Logistics dost účinná. Jmenuji se Lia Pearsová. Je mi 39 let. A až do té chvíle jsem si myslela, že mých 9 let dřiny mi místo pojistilo. Začínala jsem jako začínající koordinátorka logistiky. Vypracovala se na vedoucí provozu, nechávala tam víkendy, svátky, noci bez své dcery a to všechno pro jejich rodinné přepravní impérium na Mississippi. Večírek za námi v jejich velkém domě na předměstí za St. Louisem tiše hučel. Hosté se smáli u stromku ověšeného světýlky, potichu hráli koledy. Moje 11letá Kendall se nahoře chichotala se sestřenicemi a vůbec nic netušila. Všichni si připíjeli na štědrý večer, zatímco ten, můj, se hroutil. Měsíce se hromadilo napětí. Porady, na které mě nezvali, zprávy vracené zpátky s kryptickými poznámkami o nové vizi. A teď, v její dubové pracovně, se zavřenými dveřmi, odříznutými od té radosti, se Mildred opřela o stůl, který jsem jí pomáhala vybrat při poslední přestavbě. Máš zkušenosti, Leo, ale tohle odvětví sprintuje. Potřebujeme čerstvý pohled, mladší krev, která ovládá automatizované digitální sledování. Tlačila si proti tomu až moc. Zvýšila jsem efektivitu na řece o 35%. Vybojovala jsem obilný terminál v Memphisu přes Obry. To bylo před 2 lety. Prásk. Dylan Turner nastupuje 15. ledna. Je mu 28, má titul magistr podnikové správy z Vanderbiltu. Má tah na branku, který chceme. Dylan, ten poradce, kterého jsem před pár měsíci zaučovala. 6 měsíců odstupného, rok pojištění. Férové, Gerete. Ne, řekni mu to po svátcích. Nekaz noc. Prosmíkla jsem se pryč kolem přípitků. Popadla kabát, projela domů lehkým sněžením, zbalila 2 kufry, to nejnutnější, fotku rodičů, Kendlinu dětskou botičku a odešla dřív, než se Garrett pozdě vrátil. Namířila jsem rovnou na Union Station v St. Louisu. Zaparkovala na prázdném parkovišti. Sedla jsem si na ošoupanou dřevěnou lavici, v ozvěnou se nesoucí hale, upřeně hleděla na blikající odjezdovou tabuli, jak se půlnoc pomalu blíží. A měla prázdnou hlavu. Budoucnost pryč. Jestli se tě tohle dotýká, jestli ti rozdrtili věrnost ti, kterým si věřil, jestli ti přes noc vymazali hodnotu, tak neváhej zmáčknout na tlačítko odebírat. Napiš komentář. Kdy ti příbuzenstvo z manželovy strany vrazilo nůž do zad nejhůř? Dej palec nahoru, ať můžou tyhle syrové pravdy přicházet dál. Tvoje podpora pohání další. Vchodové dveře cvakly krátce po 1 hodině ráno. Garrett se dobelhal dovnitř, tváře, zrudlé z večírku. Šampaňské, povolená kravata. Stuhl, jakmile uviděl 2 kufry u schodů. Leo, co to sakra má být? Seděla jsem na spodním schodu, pořád v kabátu, v ruce klíče. Zvedla jsem k němu oči a udržela hlas klidný. Tvoje máma mě na večírku vyhodila. Řekla mi, že mě příští měsíc nahradí. Zamrkal, zpracovával to, pak si promnul čelo, jako by ho najednou rozbolela hlava. Počkej, před pár týdny něco říkala o reorganizaci, ale myslel jsem, že to jsou jen řeči. Neřekla, že to bude dneska. Takže věděl, že to přijde a mlčel. To pálilo víc než samotné oznámení. Garrett hodil kabát na zábradlí a posadil se na schod nade mnou, blízko, ale nedotkl se mě. Hlas stišil. Hele, nesouhlasím s tím, jak to udělala, jasně, ale máma je přesvědčená, že říční nákladní část potřebuje úplně překopat. Digitální nákladní listy, sledování v reálném čase, to všechno. Myslí si, že jsi byla proti. Skoro jsem se zasmála. Proti. Poslední 3 roky jsem bojovala za to, aby zůstaly ruční zásahy, protože na půlce člunů na jih od Cape Gerarda vypadává signál. Ale nehádala jsem se. Už ne. Zavrtěl se, oči na podlaze. Když teď zatlačím moc, všechno se zkomplikuje. Dům je v jejím svěřenském fondu.
Můj podíl ve firmě. Technicky je pořád její, dokud nepůjde do důchodu. Když proti ní půjdu kvůli tomu, může být všechno v ohrožení. Dědictví, život, který jsme pro Kendall vybudovali. Tohle není jen o tobě, Leo. Je to o nás všech. A bylo to tam. Ne rozhorčení kvůli mně, ani překvapení, jen kalkul. Chrání si budoucnost, školné na soukromé škole pro naši dceru, chatu u jezera, kterou jsme skoro nepoužívali. Já byla proměnná, kterou si nemohl dovolit bránit. Pomalu jsem vstala. Chápu, Garrette, opravdu. Sáhl po mém předloktí napůl bezradně. No tak, nedělej nic unáhleného. Zůstaň dneska v noci tady. Zítra si s ní promluvíme. Uhladíme to. Ne, to slovo mi vyšlo klidně. Konečně. Nezůstanu tam, kde jsem užitečná jen do chvíle, než nejsem. Stuhla mu tvář, ale nezvedl se. Jen se díval, jak beru kufry. Došla jsem ke kuchyňské lince, vytáhla telefon a nahrála Kendlině rychlou hlasovou zprávu. Měkkou, teplou, ani náznak bouře. Ahoj, zlatíčko. Maminka musí dnes v noci vyřídit něco důležitého. Miluju tě víc než celou Mississippi. Zítra odpoledne tě vyzvednu a dáme si horkou čokoládu s extra šlehačkou. Dobře, sladké sny. Odeslala jsem to, strčila telefon do kapsy a zamířila do garáže. Garrett zůstal na schodech, už mlčel. Cesta na Union Station trvala 20 tichých minut. Na štědrý večer se sníh lehce lepí na čelní sklo, ulice skoro prázdné. Zaparkovala jsem na obrovském parkovišti pod starým železničním přístřeškem, popadla kufry a vešla do ohromné haly. Bylo tam téměř pusto, jen uklízeč pomalu jezdil lešticím strojem v kruzích a pár cestujících se hrbilo na lavičkách. Koupila jsem si nejdřívější jednosměrnou jízdenku, jakou šlo sehnat, na 6 hodin 45 minut ráno do Chicaga a našla si řadu sedadel u velkých obloukových oken. Položila jsem kufry k nohám a nechala vzpomínky, ať se valí, aniž bych s nimi bojovala. 9 let. Nastoupila jsem hned poté, co Kendall oslavila 2. narozeniny. Vzala jsem práci začínající koordinátorky, protože Garrett říkal, že mě to udrží blízko rodinnému podniku a dá nám to jistotu. Naučila jsem se každý záhyb řeky, jméno každého přístavního předáka od St. Louisu po New Orleans. Pracovala jsem v noci, přesměrovávala říční čluny kvůli povodním, trávila víkendy ve skladu a přepočítávala palety, když se rozsypaly zásoby. Zmeškala jsem Kendlinu první školní besídku, protože obilný terminál měl zpoždění. Odřekla jsem náš výlet k výročí, abych mohla vyjednat novou smlouvu na železnici, která firmě ušetřila stovky tisíc. To všechno proto, že jsem si myslela, že s nimi něco buduju. Ne, že to buduju jen pro ně. Představovala jsem si, že jednou bude Kendall chodit po těch samých molech a bude hrdá na to, co její rodiče vybudovali. Místo toho jsem byla k zahození v okamžiku, kdy se objevil mladší obličej s lepší prezentací. Odjezdová tabule cvakla na další řádek, do rána pořád hodiny. Strážný kývl, když procházel kolem. Někde daleko se ozval tlumený, osamělý hvist vlaku. Opřela jsem si hlavu o chladné sklo a sledovala, jak se venku na Řím se usazuje sníh. Hruď jsem měla prázdnou, ale ne zlomenou. Zatím ne. Jen prázdnou, čekající na to, co přijde dál. Sportovně užitkový vůz si předen hladce po téměř prázdné ulici stěrače zametaly z čelního skla občasné sněhové vločky. Lucas řídil bez spěchu. Ruce pevně na 10. a 2. hodině v rádiu potichu hrála klasická hudba. Něco z klavíry, co vyplňovalo ticho, aniž by si o něco říkalo. Zírala jsem z okna na míjející sklady a mosty přes řeku. Tmavý pruh někde nalevo. Kufry mi vzadu při každé zatáčce tiše drnčely. Tak jsem řekla, konečně, tvoje máma vážně předpověděla, že dneska v noci skončím na Union Station. Lucas se na mě podíval, pouliční světla mu přejela přes tvář. Ne přesně na té lavici, ale ten vzorec. Jo, umí číst lidi v tomhle odvětví. Zařadil se na dálnici směrem do centra. Máma začala Donovan River Logistics vážně sledovat zhruba před 2 lety. Bývalý náborář tam jí dluží laskavost. Pořád jí posílá anonymní zprávy o vnitřních změnách.
když ti dnes večer ve 9 hodin 47 minut deaktivovali přístupovou kartu, hned se to rozsvítilo. Takhle drsný krok na předvečer svátku skoro vždycky znamená okamžité ukončení bez varování. Pohnula jsem se na sedadle. Takže předpokládala, že uteču. Ne uteču, opravil mě jemně. Odejít čistě. Z toho, co slyšela, tvoje hodnocení práce, to, jak jsi zvládla krizi ve skladu v Cape Girardu, smlouvu na železnici, kterou si vyjednala úplně sama. Přišlo jí, že nezůstaneš kvůli ponížení. Nezávislá, profesionální, typ, který si koupí jednosměrnou jízdenku a zbytek vymyslí potom. Nemohla jsem odporovat. Udělala jsem přesně to. Lucas sjel směrem k městským světlům. Sleduje tvoji práci ještě déle. Dokonce říkala, že to, jak si do automatizovaného nakládacího systému na memphiském terminálu zapojila ruční kontroly, bylo chytré. Zabránilo to spoustě drahých chyb, které čistě technická parta přehlíží. Máma nesnáší plýtvání, miluje praktická řešení. Budovy byly čím dál vyšší, kancelářské věže tu a tam svítily i v tu hodinu. Promnula jsem si spánky. Je to neskutečné, jako bych šla na pracovní pohovor ve 2 hodiny ráno na Vánoce. Lucas se zasmál. Vítej v logistice, řeka nespí. A ani my nespíme, když zaklepe příležitost. Zajel do podzemní garáže pod moderní skleněnou budovou, načetl kartu a zaparkoval na vyhrazeném místě u výtahu. Vyjeli jsme nahoru v tichu. Panel ukazoval 27 pater. Sevřel se mi žaludek, ne rychlostí, ale tím náhlým obratem, který můj večer nabral. Před pár hodinami jsem balila, abych zmizela. Teď jsem mířila na schůzku, která mohla přepsat všechno. Výtah se otevřel přímo do uhlazeného prostoru u vstupu. Tmavé dřevěné podlahy, na stěnách abstraktní kovové plastiky, okna od podlahy ke stropu se zasněženým městem a Mississippi v dálce. Žádná okázalá recepce, jen tiché sebevědomí. U oken stála žena, čekala. Stříbrné vlasy v upraveném mikádu, na sobě elegantní kalhoty a kašmírový svetr. Profesionální, ale pohodlná, jako někdo, kdo pracuje dlouho do noci z vlastní vůle. Něco přes 60, ostré oči, které byly stejné jako Lucasovi. Přešla místnost, podala mi ruku. Leo Pearsová, já jsem Marilyn Adamsová. Děkuju, že jste přišla. Stisk měla pevný, na dlani nepatrné mozoly. Někdo, kdo trávil čas na molech nebo ve skladech, ne jen v zasedačkách. Lucas zůstal u výtahu a dal nám prostor. Marilyn ukázala na skupinu kožených křesel kolem nízkého stolku. Z konvice stoupala pára, káva netknutá. Prosím, posaďte se. Lucas říkal, máte za sebou pekelnou noc. Zabořila jsem se do křesla a najednou mi došlo, jak strašně jsem vyčerpaná. To je slabé slovo. Nalila 2 šálky, aniž by se ptala, jeden posunula ke mně. Nezdržím vás planými řečmi. Vím, co se dnes stalo. Vím, jak Mildred Donovanová uvažuje. Čerstvá krev, mladší vize, všechna ta módní slova. A vím, že je to jejich ztráta. Obemkla jsem dlaněmi teplý hrnek. Nabízíte mi práci? Jdeme rovnou k věci. Ano, Marilyn se předklonila. Ředitelka provozu ve firmě Adams Freight Solutions. Plná pravomoc nad 12 regionálními týmy. Základní plat v 6místné částce. Prémie za výkon. Skutečně významný podíl ve firmě, který vám začne postupně náležet během 4 let. Pružná pracovní doba, práce na dálku, kdykoliv to budete potřebovat kvůli dceři. Vážíme si výsledků, ne toho, kdo je vidět v kanceláři. Ta čísla mě zasáhla víc, než jsem čekala. Víc, než jsem kdy měla u Donovanů a navíc skutečné vlastnictví. Pokračovala, hlas klidný. Vaše výsledky mluví sami za sebe. To, jak jste během povodní v roce 2023 otočila jižní trasy říčních člunů a přesměrovala to přes železnici, aniž byste ztratila jedinou smlouvu. Systém zásob, který jste přepracovala a díky tomu klesly ztráty o 30%. Praktické opravy zaměřené na člověka. To je vzácné. Odložila jsem šálek. Proč já? Je spousta mladších kandidátů s nejnovějšími certifikáty. Marilyn se usmála. Ne laskavě, ale s respektem.
protože lidé s titulem magistr podnikové správy umí namodelovat efektivitu v tabulkách. Ty si to dokázala v blátě ve 3 hodiny ráno, když je člun zaseknutý a klient hysterčí. Takovou zkušenost se nedá naučit. A věrnost, skutečná věrnost, je u nás oboustranná. Lucas promluvil z druhého konce místnosti. Máma neodlákává lidi jen tak pro zábavu. Čeká na správnou chvíli. Marilyn po něm střelila pobaveným pohledem. Zní to, jako bych byla predátor. Já říkám spíš, že umím využít příležitost. Pomalu jsem vydechla. Nabídka byla vším, co jsem si vydřela, ale nikdy nedostala. Jenže důvěra teď přicházela těžko. Potřebuju 1 noc na rozmyšlenou, řekla jsem. Bylo toho moc. Marilyn bez zaváhání přikývla. Spravedlivé, víc než spravedlivé. Vstala a vytáhla z kapsy klíčovou kartu. Firemní apartmán v hotelu přes ulici. 2 měsíce placené, žádné podmínky. Vyspi se. Osprchuj se. Přemýšlej. Ráno mi zavolej, jestli chceš mluvit o číslech nebo z toho vycouvat. Podala mi kartu a pak složku. Uvnitř je návrh smlouvy. Standardní doložka o zákazu konkurence. Kompletní přehled benefitů. Klidně, ať se na to podívá tvůj právník. Lucas přistoupil blíž. Zavezu tě tam. Znovu jsme sjeli výtahem dolů. Městská světla se míhala kolem. V hotelu, klidném dlouhodobém ubytování blízko kanceláře, odnesl moje kufry až do vstupní haly a předal je nočnímu recepčnímu, který už byl upozorněný. Ať se rozhodneš jakkoliv, řekl. Dnešní noc tě nedefinuje. To jejich rozhodnutí ano. Vyrazila ze mě unavená, ale upřímná, snaha o úsměv. Díky za záchrannou akci. Tiše se zasmál. Jen jsem tě naložil. Zbytek je na tobě. Pokoj byl jednoduchý. Malá kuchyňka, velká postel, výhled na řeku. Položila jsem tašky, zula si boty, sedla si na kraj matrace a zírala na složku. Poprvé od Mildrediných slov tíha na hrudi o fous povolila. Nezmizela, jen se nesla s někým dalším. Venku pořád padal sníh na St. Louis, tiše a vytrvale. Dveře hotelového pokoje se zavřely měkkým žuchnutím a odřízly tiché chodby. Opřela jsem se o ně na chvíli zády a nechala ticho, ať se usadí. Pokoj byl na firemní apartmán prostorný. Manželská postel pečlivě ustlaná, malý obývací kout s gaučem, kuchyňka se základním vybavením a psací stůl u okna s výhledem na oblouk, který zářil proti zasněžené obloze. Položila jsem na stůl složku, kterou mi Marilyn podala, a svlékla si kabát. Ruce jsem měla z krátké cesty přes ulici pořád studené. Nalila jsem si vodu z lahve zdarma, napůl ji vypila a sedla si do křesla čelem k oknu. Sníh padal vytrvale a přikrýval ulice pod námi. Pár dodávkových aut jelo pomalu po protažených silnicích. Světlomety jim řezaly bílé cesty. Všechno působilo stuhle, jako by byla vánoční ráno, ale svět se ještě neprobudil. Otevřela jsem složku. Smlouva byla vytištěná na silném papíru. Hlavička Adams Freight Solutions, nahoře ostrá a čistá. Úvodní odstavce jsem si přečetla 2krát. Pozice, ředitelka provozu, přímo podřízená výkonné ředitelce Marilyn Adamsové. Odpovědnost za dohled nad 12 regionálními týmy. Každoroční objem přes $500 milionů. Plná pravomoc nad účetní závěrkou zisku a ztrát na záchranných projektech. Číslo platu mě praštilo do očí. O 75% vyšší než můj poslední u Donovanů. Roční prémie navázané na zlepšení zisku před úroky, daněmi, odpisy a amortizací u svěřených klientů, zastropované na 50% základního platu. Podílové listy, 50 000 akcí, které mi budou postupně připadávat během 4 let s možností urychlení při velkých úspěších. Přiložený balíček benefitů byl obsáhlý. Zdravotní pojištění od prvního dne, firemní příspěvek na penzijní spoření ve výši 4% platu k 1% mého vkladu, okamžitě 25 dnů placené dovolené plus svátky, příspěvek na školné, kdybych se chtěla dál vzdělávat. A pak klauzule o pružné práci.
jasně napsaná, práce na dálku až 3 dny v týdnu jako standard plus další podle potřeby kvůli rodině, s jedinou podmínkou, že budou dodrženy termíny projektů. Přelistovala jsem k doložce o zákazu konkurence. Standardní 2letý zákaz práce pro přímé konkurenty, ale s výjimkou pro obecné logistické poradenství. Rozumné, férové. Na samostatné stránce byl seznam aktuálních velkých projektů. Potácející se překladiště kombinované dopravy v Kansas City, distributor chlazeného zboží v Iowě, který ztrácel marže. Překladiště mezi železnicí a říční dopravou u New Orleans, které potřebovalo modernizaci, aniž by přišli lidé o práci. Každý z nich zněl jako něco, co umím spravit. Co jsem chtěla spravovat už roky, ale nikdy mi nedali plnou kontrolu. Zavřela jsem složku a promnula si oči. Hodiny na nočním stolku ukazovaly 2 hodiny 45 minut ráno. Zavibroval mi telefon, zpráva z neznámého čísla. Tady Lukas, už jsi se zabydlela? Máma vzkazuje, dej si tolik času, kolik potřebuješ, žádný spěch. Naťukala jsem odpověď. Díky, pokoj je perfektní. Položila jsem telefon displejem dolů a začala přecházet sem a tam. Koberec byl silný, pod ponožkami tichý. Část mě chtěla smlouvu hned podepsat, naskenovat. Odeslat mailem zpátky. Hotovo. Ale jiná část, ta potlučená dneškem, potřebovala odstup. 9 let jsem věřila rodinným slibům, které se ukázaly jako podmíněné. Už znovu neskočím naslepo, i kdyby tohle působilo jinak. Otevřela jsem kontakty a našla Raymonda Leeho. Vlákno zpráv šlo roky zpátky. Jednoduché revize smluv, nic osobního. Napsala jsem, Ray, tady Lia, dneska se všechno změnilo. Brzy nejspíš podám žádost o rozvod. Bez obviňování, bez boje o peníze. Zvládl bys to? A taky potřebuju rychlou revizi pracovní nabídky. Odpověď přišla během pár minut. Leo, zavolej mi kdykoliv po 8 ráno. Rozjedeme to čistě a rychle. A gratuluju k nové příležitosti, ať je jakákoliv. Zírala jsem na displej. Čistě a rychle, bez dramatu. Přesně to, co jsem potřebovala. Nastavila jsem si budík na 7:30, osprchovala se v mramorové koupelně, horká voda, nekonečný proud, silný. Oblékla jsem si náhradní džíny a svetr, které jsem měla v tašce. Udělala si kávu z jednoporcového kávovaru, černou, silnou. Zase jsem se usadila v křesle, složka znovu otevřená. Každou doložku jsem četla 2krát. Žádné skryté sankce, žádné mlhavé formulace typu podle uvážení společnosti, které Mildred milovala. Rozvrh přidělování akcí byl štědrý. Příspěvek na stěhování, pokud bych se chtěla přestěhovat blíž ke kanceláři, pokrýval náklady na prodej a koupy bydlení, dočasné ubytování, dokonce pomoc se zápisem Kendall do školy. Myslela jsem na svou dceru, která ještě spí u prarodičů a nejspíš se jí zdají dárky pod stromečkem. Probudí se do posunutého světa, ale já jí ho můžu udělat lepší, stabilní, takový, na který bude hrdá. V hlavě se mi seřadila rizika. Nová firma, nová šéfová, větší sázky. Kdybych selhala, bude to veřejné. Úspěch znamená zpočátku delší hodiny, cesty, ale zůstat při zemi, vzít někde jinde bezpečnou práci a lízat si rány se zdálo horší. To by Kendall naučilo, že když tě někdo odkopne, zmenšíš se. Ne, tohle jí ukazovat nebudu. Venku se obloha změnila z černé na tmavomodrou a pak na bledě růžovou. Dodávkových aut přibylo. Po řece se tlačil na sever člun, poziční světla svítila jasně. V 7:29 jsem vytočila Marilynin přímý telefon z vizitky. Zvedla ho okamžitě, hlas teplý, ale profesionální. Leo, dobré ráno. Rozhodla jsem se, řekla jsem. Beru to. Kde podepisuju? V telefonu zazněl tichý smích. To je odpověď, v kterou jsem doufala. Odkaz na digitální podpis už máš v e-mailu. Poslala jsem ho před hodinou. Vrať ho kdykoliv budeš chtít. Personální oddělení tě oficiálně přivítá v úterý. Dnešek a zítřek strav s rodinou. Děkuju za nabídku. Za ten prostor na rozmyšlenou. Stojíš za to, řekla prostě. Brzy probereme detaily. Užij si Vánoce. Zavěsila jsem, otevřela e-mail, klikla na odkaz, podepsala na displeji prstem.
Odesláno. Bylo hotovo. Postavila jsem se k oknu. V ruce chladnoucí káva. Město se teď úplně probudilo. Auta proudila, lidé venčili psy. Někde v dálce zvonily kostelní zvony. Tíha, která mě svírala od chvíle v Mildredině kanceláři, povolila, ne zmizela, ale byla lehčí, zvládnutelná. Zalezla jsem do postele, pořád oblečená, přitáhla si deku až k bradě. Spánek přišel rychle a hluboký, bez snů o pádu. Když jsem se po hodinách probudila, slunce zalévalo pokoj, zářilo na čerstvý sníh. 2 dny po Vánocích jsem jela k Garrettovým rodičům vyzvednout Kendall. Sníh přestal, všechno bylo čisté a jasné pod slabým zimním sluncem. Kendall čekala na verandě, batoh přehozený přes jedno rameno. Mávala, jakmile zahlédla moje auto. Nasedla, připoutala se a podívala se na mě těma vážnýma 11letýma očima. Mami, proč jsi nezůstala na Štědré ráno? Babička říkala, že máš něco v práci. Vyjela jsem zpátky na silnici, než jsem odpověděla a udržela hlas lehký. V práci se stalo něco velkého, zlatíčko. Babička se rozhodla, že tam máma končí. Ale našla jsem si novou práci, lepší, kde si lidi váží toho, co dělám. Kendall se zamračila, přemýšlela. Takže už se nevrátíš do kanceláře u řeky? Ne, nová firma, nové projekty a budu víc doma, ne zaseknutá do noci u opravování člunů. Chvíli mlčela a dívala se z okna na míjející čtvrti. Je táta naštvaný? Podívala jsem se na ni. Táta a já si to mezi sebou vyjasňujeme, ale nic to nemění na tom, jak moc tě oba milujeme. Pomaloučku přikývla, pak sáhla po rádiu a přepnula na svoji oblíbenou popovou stanici. Zbytek cesty si tiše pobrukovala a já nechala, aby nás ta obyčejnost obě uklidnila. Zbytek svátků jsme strávili v klidu, pekli jsme sušenky v hotelové kuchyňce, dívali se na filmy a stavěli sněhuláka v malém parku přes ulici. Těžké rozhovory jsem netlačila, ptala se, až byla připravená a odpovědi přijímala, když přišly. První lednový týden jsem nastoupila do Adams Freight Solutions. Marilyn mě osobně přivítala ve vstupní hale, předala mi kartu a notebook, představila mě jádrovému týmu na krátké stojací poradě. Žádná okázalost, jen účel. První úkol přistál hned. Vést obrat k lepšímu u krachujícího klienta v kombinované dopravě po proudu řeky. Síť překladišť z Memphisu do New Orleansu, která krvácela peníze na zpožděních a špatně naloženém zboží. Druhý den jsem letěla na jih, půjčila si dodávku a první týden trávila přímo na místě. Boty na mokrých molech, přilba pod reflektory, rozhovory s nakladači, kteří tam byli 20 let. S řidiči, co jezdili noční dálkové trasy, s údržbáři, kteří lepili dopravníky lepicí páskou. Nepřijela jsem s prezentacemi. Ptala jsem se. Co se nejčastěji rozbíjí? Kde leží náklady nejdýl? Co byste změnili, kdybyste mohli? Začali ostražitě? Zase nějaká poradkyně, co přišla škrtat lidi. Ale když jsem jejich návrhy skutečně zavedla, přesměrovala některé kontejnery na železnici dřív, upravila překryvy směn, aby se omezilo zbytečné přesčasové plýtvání, vyměnila jednu vadnou váhu, která házela špatné hmotnosti. Uviděli výsledky. Během měsíce vzrostl podíl včasných překládacích operací o 15%. Po 3 měsících se provoz přesunul z červených čísel do zisku. V týmu se rozkřiklo, že nová ředitelka opravdu naslouchá. V St. Louisu kancelář respektovala hodiny, které jsem odpracovala na dálku. Marilyn se jednou týdně ozvala na krátký hovor zaměřený na čísla a překážky. Nikdy mě neřídila do detailu. Kultura byla přímočará, podle zásluh. Žádné rodinné protekce, žádná nepsaná pravidla. Jednoho večera na začátku jara mi zazvonil telefon se jménem Garrett. Málem jsem to nechala spadnout do hlasové schránky, ale zvedla jsem to. Leo. Jeho hlas zněl unaveně, opatrně. Jak jde nová práce? Dobře, jsem vytížená. Ticho, natažené. Hele, přemýšlel jsem. Možná jsme to uspěchali. Kvůli Kendall bychom si mohli promluvit. Zkusit terapii nebo tak něco. Zpomalit to. Stála jsem u okna svého bytu. Nové místo blíž kanceláři.
2 pokoje, výhled na řeku. Garrette, není co zpomalovat. Ty jsi vybral tu noc a já jsem si vybrala taky. To tak nebylo, začal. Bylo to přesně tak. Můj tón zůstal klidný. Zvolil jsi cestu, která tě udrží v bezpečí. Já tu, která mě udrží celou. Mezi námi je konec. Neodporoval. Jen tiché. Dobře, než zavěsil. Raymond podal papíry následující týden. Rozvod bez určení viny. Přímočilé rozdělení majetku. Garrett podepsal bez odporu. Péče o dítě připadla formálně společná, ale Candlinina preference a moje stabilní příjmy udělali z mého primárního rodičovství formalitu. Konečný rozsudek přišel koncem května. Kendall si zvykla líp, než jsem se bála. Víkendy s tátou byly čím dál řidší, jak se mu měnila pracovní doba. Ať už se u Donovanů dělo cokoliv, drželo ho to v práci dlouho. Nikdy si nestěžovala, jen si říkala o víc společného pečení nebo čtení se mnou. Do léta měl projekt bez poproudu rekordní marže. Marilyn mě povýšila, oficiálně mi přidala pod dohled další 2 týmy. Analytici, manažeři, vedoucí provozu za mnou začali sami chodit pro názor. Respekt, který jsem si vydobila, nevynutila. Kendall jednou přišla do kanceláře, sedla si do mého křesla a roztočila se v něm se smíchem. Tohle je mnohem lepší než to staré místo, mami. Usmála jsem se a pocuchala jí vlasy. Jo, to teda je. Po 6 měsících mluvila čísla jasně. 100 zachráněných pracovních míst, miliony otočené ze ztráty do zisku. A poprvé po letech jsem domů chodila v rozumnou dobu, s energií na pohádky před spaním a školní projekty. Tým uspořádal malou oslavu, pizzu v zasedačce. Žádné projevy, jen tiché uznání, že jsme zvládli něco těžkého a zvládli to dobře. Když jsem ten večer jela domů, Kendall spící na zadním sedadle, cítila jsem, jak se ve mně něco napevno posouvá. Ne pomsta, prostě posun vpřed. Zprávy o Donovan River Logistics ke mně v dalších 2 letech prosakovaly pomalu, většinou přes staré kontakty, kteří občas poslali SMS-ku, nebo přes oborové zpravodaje, z nichž jsem se nedokázala úplně odhlásit. Úpadek začal nenápadně, ale vytrvale už v 1. roce. Dylan Turner se ujal vedení sebedůvěrně a rozjel svou vizi plné automatizace na každém terminálu. Nové senzory sledovaly pohyb kontejnerů v reálném čase. Algoritmy optimalizovaly nakládací sekvence člunů. Prediktivní software sliboval snížit zpoždění na polovinu. Na tabulkách to vypadalo převratně. Na skutečné řece ale realita tvrdě odporovala. Sezonní mlhy rušily bezdrátové signály na úsecích u Baton Rouge. Starší jeřáby se neuměli čistě napojit na nové ovladače, což vedlo k častým odstávkám. Řidiči a přístavní dělníci trávili víc času hledáním chybových kódů než přesouváním nákladu. Klienti si všimli jako první. Velký obchodník s obilím z Vicksburgu si stěžoval na opakovaná zpoždění v nejvyšší sklizňové špičce. Když se sankce začaly sčítat, přešly ke konkurenci, která měla ověřenou spolehlivost. O pár měsíců později ho následovali 2 přepravci chemikálií, s tím, že nepravidelné plánování jim rozbíjí systém dodávek právě včas. Tržby v tom 1. čtvrtletí spadly o 10%, v dalším o 15%. Peněžní rezervy mizely rychleji, než Mildred čekala. Schválila přes časy pro informační technologie, aby systém záplatovali, ale každá oprava vytvořila nové chyby jinde. Garrett to jednou zmínil v krátkém hovoru o Candlině rozvrhu. To jsou dětské nemoci, řekl napjatým hlasem. Dylan přísahá, že se to do léta vyhladí. Nevyhladilo. Na konci 1. roku přišli Donovanovi o 5 významných smluv, skoro 30% objemu. Povídky o propouštění kolovaly, i když Mildred seškrtávání stavů zpočátku odkládala a sahala místo toho do úvěrových linek. Banky znervóznily v polovině 2. roku. Úvěrové smlouvy vyžadovaly určité ukazatele. Klesající příjmy je porušily. Věřitelé žádali nové podmínky. Vyšší úrok, rychlejší splácení jistiny. Mildred vyjednala odklady, ale možnosti se zužovaly. Na podzim schválila první velkou vlnu propouštění.
25% napříč terminály a administrativou. Dlouholetí předáci, se kterými jsem pracovala bok po boku, vzali odstupné. Mladší lidi se hrnuli za místy u konkurence. Říční šeptanda se zaplnila historkami o rodinách, které se stěhují nebo berou nižší platy jinde. Mildred brzy potom dala na trh předměstské sídlo. Dům se prodal rychleji, než čekala, ale za cenu nižší, než v měknoucím trhu doufala. Přestěhovala se do moderního dvoupokojového bytu s výhledem na oblouk. Pořád luxusní, soukromý balkon a recepce, ale zjevný sestup z pozemků a bazénu, na které byla rodina zvyklá celé dekády. Její osobní finance zůstaly v pořádku, svěřenské fondy a investice byly od dluhů firmy odstíněné. Ale každodenní připomínky dopadaly tvrději. Už žádné pořádání brančů pro lidi z branže, méně pozvánek na klubové akce, kterým dřív královala. Garrett to odnesl profesně nejvíc. Jeho ceremoniální titul zmizel v reorganizaci, kterou Dylan označil za zeštíhlování. Životopis rozeslaný všude možně. Pohovory končily zdvořilými odmítnutími. Příliš zkušený na střední pozice, nepatřící do úzkého okruhu na ty nejvyšší. Měsíce plynuly, než získal částečný úvazek koordinátora na regionálním železničním překladišti. Stálá, ale nenápadná práce na večerní směny, které ho vyčerpávaly. Vypadal starší na fotkách, které mi Kendall občas ukázala z těch vzácných návštěv. Vlasy šedivější, ramena schrbená. Telefonáty jí řídly, omluvy o práci, která se kupí. Kendall na jaře oslavila 13. narozeniny, každým měsícem ostřejší a vnímavější. Začala se u večeře ptát přímo. Proč táta zní pořád unaveně? Babiččin nový byt je malý. Znamená to, že mají problémy s penězi? Odpovídala jsem pravdivě, ale jemně. Nechala fakta, aby promluvila sama. Zbytek si poskládala z útržků rozhovorů dospělých ve škole. Jejichž rodiče stále pracovali na řece. Jedno podzimní večer, když jí bylo 14, položila mobil po dalším ignorovaném SMSce od Garretta. Mami, já tam už nechci jezdit. Připadá mi to falešné. Jako kdyby se chovali normálně, ale všechno se rozpadá, protože si to vybrali sami. Čekala jsem, dala jí prostor. Oni tě nechali jít, řekla tiše. A ani za tebe nebojovali. To bolí i mě. Pevně jsem jí objala. Ty si můžeš nastavit vlastní hranice, zlatíčko. Cokoliv, co ti bude připadat správné. Od té doby kontakt přirozeně uvádal. Garrettovy hovory zůstávaly bez odpovědi. Mildrediny narozeninové pohlednice se vracely neotevřené. Kendall se soustředila na školu, kamarády a víkendy se mnou, na budování stability, po které toužila. Pozdě, na konci 2. roku, podala Donovan River Logistics návrh na konkurs podle kapitoly 11. Soudní spisy podrobně rozepisovaly ten skluz, dluh převyšující majetek, neudržitelná režie z automatizačního zavádění, ztracená důvěra mezi zadavateli, přeprav. Reorganizační plány počítaly s prodejem vedlejších terminálů, zpětným pronájmem jiných za horších podmínek. Majetek šel postupně do dražby, flotily člunů po částech, skladová technika v balících. Budova ústředí připadla developerovi, který ji přestavoval na byty v podkroví. Jméno Donovan mizelo z nápisů na molech jedno po druhém. Mildred chodila na povinná setkání s věřiteli s kamennou tváří, ale rozkřiklo se, že se úplně stáhla z veřejného života. Garrett si držel práci u železnice. Žil výplatu od výplaty, aby pokryl poplatky za byt a základní výdaje. Žádné dramatické soudní scény, žádné bulvární titulky, jen pomalé, nevyhnutelné rozpletení rodinného odkazu, který vsadil na špatné lidi. 3 roky od toho štědrého večera řeka dál tekla, nesla náklad pod novými logy. Kendall už o návštěvu znovu nepožádala. Uplynuly 3 roky od toho štědrého večera a moje kancelář teď sedí v nejvyšším patře Adams Freight Solutions, okna rámují široký oblouk Mississippi dole. Jako společník vedu celou středozápadní divizi, provozy v 8 státech, roční objem v řádu miliard, týmy, které mi věří, že udělám těžká rozhodnutí správně. Rána začínají brzy.
U kávy pročítám reporty, připojuji se na videoporady s regionálními řediteli, letím tam, kde klient potřebuje zásah přímo na místě. Večery jsou rozumně doma, k večeři jsem většinou zpátky, víkendy volné na cokoliv, co si Kendall přeje. Bydlíme v domě, který jsme si vybrali společně. 3 pokoje v klidné ulici u stezky podél řeky, zahrada dost velká na její fotbalovou branku a můj bylinkový záhonek. Kendall, teď 14letá a v podpatcích vyšší než já, ho plní hudbou, zkouškami s kamarádkami, které chodí na společné učení. Ta přirozená šťastná změť do zpívání. Ve škole o mě mluví, aniž by k tomu potřebovala pobídku. Moje? Máma spravuje rozbité firmy, říká při dnech povolání nebo novým kamarádům, kteří se ptají na rodiče. Zachraňuje pracovní místa a zařídí, že všechno funguje líp. Hrdost v jejím hlase mě pořád někdy zaskočí. Náš režim je pevný. Ranní vyhození u školy, povídání o písemkách nebo o láskách. Nákupy, které se zvrhnou v improvizované taneční kreace v uličkách. Filmové večery s příliš velkou miskou popcornu. Už žádné našlapování po špičkách kolem rodinných povinností, které nebyly vzájemné. Nikdy jsem jí netlačila, aby vazby úplně přetrhala. Stalo se to, protože sama cítila, že je to nevyvážené. Vzácné pokusy Garretta nebo Mildred teď zůstanou nepřečtené ve schránce. Kendall se už brzy rozhodla, že energie tam vkládaná nestojí za to. Já podporuju cokoliv, co jí drží v rovnováze. Moje vlastní dny mají smysl, o kterém jsem dřív netušila, že mi chybí. Na stůl mi přistávají projekty, které něco znamenají. Oživení skomírajícího železničního uzlu v Iowě. Zefektivnění chlazeného řetězce pro potravinářského distributora ve Wisconsinu. Vyjednávání partnerství, která udrží místní sklady v provozu. Týmy se na mě obracejí ne kvůli příjmení, ale proto, že moje řešení fungují. Marilyn loni odešla do důchodu, předala vedení nové výkonné ředitelce a nechala si titul zakladatelky. Občas se zastaví, dáme si kávu, kývne spokojeně nad čísly. Byla jsi nejlepší riziko, které jsem nikdy nepodstoupila včas, řekla jednou napůl v žertu. Pád Donovanových nedefinoval můj úspěch. Jen uvolnil místo. Jejich volby vedly tam, kam vedly. Důsledky, se kterými žijí každý den. Detaily už nesleduju. Není v tom žádné zadostiučinění. Jen odstup. To, co se cítí jako vítězství, je mnohem prostší. Probudit se bez děsu. Budovat něco, co je zasloužené. Vrátit se domů k dceři, která si mě vybírá každý den proto, že chce. Ne proto, že musí. Svoboda není hlasitá pomsta. Jsou to tiché hranice, které držíš. Je to práce, která si tě váží zpátky. Jsou to večery plné smíchu u večeře a plánování cest na vysoké školy. A vědomí, že zítřek přinese víc té samé stálosti. Ten štědrý večer jsem si myslela, že všechno končí. Místo toho označil začátek toho, na čem ve skutečnosti záleží. Moje hodnota nikdy nezávisela na lidech, kteří ji nedokázali vidět. Když jsem přestala čekat, až si to rozmyslí, vybudovala jsem život, kde je uznávaná každý den. Kolegy, kteří spoléhají na můj úsudek, dcerou, která odráží moje sebevědomí, i zrcadlem samotným. Řeka za oknem dál plyne, stálá a silná. A my s ní.